auto, které Lloyd včera vlastně v Sosnové prokázalo, že umí parádně upalovat a že závodí na dvou kolech. Kluci tam v semifinálovou jízdu měli téměř vyhranou, ale pak v té úplně poslední zatáčce zaváhali. A jsme zvědavi, jak se téhle dvojici, která i doma ve Švédsku dokáže v té kategorii dvojkolek bojovat o úplnou špičku a závodí z vytvoří světa. Thank you.
Takže o tom, že největším momentem pro mě byla